kousej ty mřížena. Džungi. Nechceš to? Nechceš. Ty. Líbí se ti líběh? To zrní, že? Přesný recept na tuto kostičku v kouli je zelené kostičky se nasypou do misky. Potom se tam přidá jakékoliv zrní, co má křeček rád, kromě červu. Já jsem tam dala slunečnici a 3 boble rozdrcené. Kostky jsem rozdrtila úplně na prach na desce. Nasypala jsem všechno do takové misky. Potom jsem do toho dala vodu a rozpustila jsem kostičky a udělala jsem z toho takovou kaši. Potom jsem vzala pečící papír a desku jsem vyčistila a pečící papír jsem dala na ní. Potom jsem dala pár vykrajovátek na to a do vykrajovátek jsem dala směs. A jedno z těch vykrajovátek mělo tenhle tvar. Taky jsem to ještě předtím, než jsem to začala vyrábět, změřila, jestli si to vejde dovnitř a jestli to nepropadne dírou. A na tu mutimu opatrně, Siri. No opatrně. Ať nespadneš, síráku. Chceš sundat? Ukážu tě sundám. To je lepší, že? Muty. Jsi chtěl jít asi do domečku, ne? Počkej, ty jsi pohlal s tou růvku, to se nedostaneš dovnitř. Šplhej. No, Džungi, neupozorňuji na sebe. Však půjdeš do výběhu. A to je z druhé strany muty. S tím se budeš muset smířit. Patrně muty. Když už